Vsetínská, kroměřížská i uherskohradišťská nemocnice hospodaří v kladných číslech pravidelně. Hůř je na tom krajská nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně. Ta se na začátku letošního roku potýkala se ztrátou téměř 20 milionů korun, což vedlo i k personálním změnám v jejím vedení. Krajská nemocnice Tomáše Bati, která vytvořila ztrátu do března tohoto roku asi 19 milionů korun, tak od nástupu nového vedení tuto ztrátu každý měsíc snižuje. Za pouhých 6 měsíců se tady podařilo ušetřit více než 10 milionů korun. Za dobrými ekonomickými výsledky stojí především centrální zásobování a další úsporná opatření. Tak nejlíp z těch opatření zdá se, že zafungovala ta opatření zatím tedy v těch, řekněme, provozech technických, to znamená kuchyně a tak dále. Pak jistě zafungovalo lepší vykazování bodů vůči pojišťovnám. Ve všech nemocnicích zřizovaných Zlínským krajem se připravují miliardové investice. Nemocnici Tomáše Bati ve Zlíně například čeká výstavba moderního centrálního příjmu. V moderní nemocnici se budují centrální příjmy, kde všichni akutní pacienti přichází do jednoho prostoru. Tam jsou lékaři rozděleni na jednotlivá vyšetření potřebná ke zjištění jejich skutečného zdravotního stavu. Zlínské nemocnici stále chybí v pokladně téměř 7 milionů korun. Vše ale nasvědčuje tomu, že ztrátu ještě do konce letošního roku vyrovná.